se do mě neumíš cítit, co já potřebuju, co chci, vůbec se nevídáme vlastně a ty mě neposloucháš. Ty zase přemýšlíš nad tím svým Minecraftem. Takže konec! Proč ne? Miláčku! Takováhle Minecraft romantika to jen tak žádný pár nemá. Pokud se vám video líbilo, dejte like a přihlašte se k odběru. A jestli se nepřihlásíte, tak se s vámi vaše holka rozejde stejně jako teďka tady a nedopadne to tak pěkně, jako v tom videu. Nedopadne. Čekujte Facebook, tam je spousta zajímavých věcí a mějte se dobře, zatím zádec. Čus, čau.